Ahojky, chtěla bych vám ukázat recept, který jsem našla tenkrát na internetu, už udělám léta. A je to takovej mukcejk, jakoby dortík do mikrovlnky a do hrnečku. Tak vám ukážu, jak ho dělám já, jak ho mám nejradši. A samozřejmě ingrediencí je spousta, je různých spousta způsobů, nebo všechno, co si na to můžete dát. Já to mám nejraději takhle, tak vám ukážu, jak to dělám já. Dáte si do misky, si dáte 4 lžičky hladké mouky. Lžičky krystalů. Špetku soli. 2 lžičky kakaa, lžiček mlíka, dvě lžičky oleje, teď si tam přidáme trošku kypřícího prášku, tak lžičku. A skořicový cukr. Celý. A zamícháme. Děláme takové hladké těsto. Trošku tuší. A když budete chtít, můžete přidat trošku mlíka, když se vám to bude zdát na. Těsto si přelijeme do takového hrnečku. A já tam dávám ještě takovou tajnou ingredienci, kdy si tady do prostředka dám dvě kostičky čokolády. Jedno záleží na vás, jakou máte rádi. Teď dáme hrníček celý do mikrovlnky na co nejvyšší výkon až 4 minuty. Po tom, co jsme tu buchtičku nechali dopéct v mikrovlnce na 3 až 4 minuty, ale nejdéle 4 minuty, déle ne, protože by se vám spálila a srazila. Tak necháme ještě tak minutku v mikrovlnce, kdy už vlastně ji máme vyplou, pak ji vytáhneme a vypadá asi takhle nějak. Můžete si ji dozdobit jakýmkoliv ovocem, nebo třeba polít čokoládou, čímkoliv posypat mléčkovým cukrem. Já to mám nejradši takhle, většinou si tam ještě dávám borůvky nebo maliny, ale jenom když je nějak tak sezóna, zatím teď žádný nemám koupený. A já vám ukážu, jak to ještě vypadá na řezu. Takhle hezky to vypadá, jo. A je to výborný. Tak dobrou chuť. A kdo ji zkusí a bude mu chutnat, tak mi klidně může pod komentář napsat, jak mu chutnala, jestli byla dobrá. A vlastně tady, když já jdu do prostředka, tak se nelekejte, tam bude roztajená ta čokoláda. To není, že by to nebylo upečený, ale tam je roztajená ta čokoláda. Já si myslím, že když přijde nečekaná návštěva, že je to taková rychlovka ke kávě a můžete tím někoho ohromit nebo třeba po nedělním obědě babičku. Tak se mějte moc hezky a pak.